potkali jsme se s Pepou v lese. Byli jednou dva písaři v městě Paříži. Už je tomu dobrých 130 let. Jeden z nich se jmenoval František Diviš Bartoloměj Bouvard, druhý Justin Roman Cyril Pécuchet. Sám Bůh ví, jakými cestami prozřetelnosti bylo zařízeno, aby se ti dva setkali jednoho letního dne na malé lavičce v městském parku. Nemanželský otec Bouvard si na smrtelné noži vzpomněl na svého odstakovaného syna. Tam jsme u Pepy v automobilu. No čau, dělá spojení, se zbafá. No. Zdravím PH u Rohlínska, no, Milan se neozejvá, já jsem teďka tady na vršku Černovic. Kunštát. No, je to u Kunštátu, ale jsi tam jak mucha ve flašce. Jo, už je to lepší, no, ono na tu vzdálenost, já ho tady vedu ale šperkou, toho bafa. Jo, takže to už tam bylo takový dost divný. Slyšíš tady, slyšíš, že tam je takový blízko za tebe, no? Taky tam není úplně ideálně. No, říkám, tady, hele, tady chmery, jo, tady chmery od rána. No, říkám, jsem byl taky ráno tam, no. Tak já jsem na běžkách tady. Zdraví, oká dvě, Marie Franta Rudolf, běžkomobil. Já fajn, oká dva, Franta Rudolf, to se mu brát, já jo, no.